Dobrý den, přátelé. Září si s námi nepěkně pohrává a počasím spíš připomíná aprílový duben. My tuláci se ale jen tak odradit nenecháme, viďte. Můžeme se k rozmarům paní přírody postavit třeba tak, že je nám vlastně nakloněna. Vždyť chladnější dny jsou pro výlety podstatně vhodnější než nějaká vedra. Nemyslíte? Proto žádné chmury a vyrážíme. Víte, k čemu koním slouží poduška, podpínka nebo darmovise? Ne, vše nám vysvětlí sedlář Jaroslav Navrátil ze Švábenic. Kolem koní se Jaroslav Navrátil ze Švábenic motal odmala. Rád pomáhal tátovi, který s nimi celý život jezdil v místním družstvu. Když pak Jarda vyrostl, koupil si šídlo, začal opravovat ohlávky a postroje a toužil potom stát se sedlářem. Jenže tenkrát žádná škola tento obor nenabízela. Nakonec se tedy vyučil zedníkem a do tajů milovaného řemesla pronikal o víkendech v dílnách zkušených mistrů. Dnes ho díky jeho umu vyhledávají chovatelé ze všech koutů naší země. Řemeslu, o které býval zájem především na venkově, se Jaroslav věnuje už bezmála 25 let. Z maminé strany byl nějaký prastříc sedlářem, no a z tatové strany jsem čtvrtá generace koňáků, co drželi koně a měli rádi koně. Já říkám, že koně a ta sedlářská, že to je droga. Někdo chodí do hospody, já chodím sem do dílny. Tohle je můj první výrobek, je to vozová ohlávka. Na koně to jsem jezdil v JZD. Zanesl jsem ji ukázat mistrovi do Ivanovic a ten mě vytkl: Jarku, máš to tady špatně udělaný, ten nánosník tady měl být níž, máš ho vejš, tak jsem to předělal. Kvalitním koženým postrojem pro koně dávali ti majetnější najevo své postavení. Robustní, mnohdy až 10-kilové chomouty napovídají, že mistr se věnuje převážně sedlařině vozové. U výrobě používá hovězí kůže v tloušce 5,5 až 6 mm. To se měří na coule, aby koňový chomout pasoval. Pak musím ušít takovou koženou rouru z kůže, z hlazené kůže. A ta se nacpává na bodlo a nacpává se rovnou režnou slámu, která musí být polámaná, musí být namočená ve vodě a musí být tvrdá jak post. No a potom se ohýbá kolem dřevěného krku požadovaný tvar a požadovanou šířku a délku. No a musí se nechat, když týden vyschnout, potom se vníka buď dělá špídlaté nebo kulaté chomout. Tému se potom přidělává ohýbané dřevo a ozdobí se na vrch, buď se udělá špíce nebo moravské vzor, to je kulatý chomout s plechem, anebo se dávají do kolečka knoflíky na vrch. Elegantnímu chomoutu nesmí chybět plátěný polštář neboli poduška. Já všechny výrobky šiju ručně dvoma jehlama a šitným stehem. Na jednu jehlu se prošívají tady polštáře. Vždycky jsem se divil, že každý chce buď červeno-bílé čelenky, až teďka jsem se dověděl, že něco by na postrojích mělo být červené, že je to proti uhranutí koní. Nevím. A k čemu jednotlivé části postroje vlastně jsou? Poduška, to je, aby se koň neuklačil na kostích a na krku. Podpínka je to, co obepíná koně ze spodku kolem břucha, aby mu nespadával komout, když se třeba ohne, chce se pást. Náhřbetník, to máte na vrchu, přes hřbet, je vás zdobený. Potom je součástí toho postroje darmovice, to se říká darmovisi, že darmovisi, jo, to je jenom ozdoba. To nemá žádný účel. No a opraty, buď bývají na páru, bývají párové, anebo opraty na jednoho koně. Z postroje dělám všecko, teda kromě sedla. Opravy dělám různé, ale nový sedlo jsem ještě nedělal. Ale chtěl bych se to naučit. Sedlářovou chloubou jsou nejrůznější nástroje. Některé kousky slouží už víc než 100 let. Nejcennější kousek je asi tohle kladivko od přesní sedlářky Komárkové z Ivanovic Nahané. A tam mi říkala: pane Navrátil, tohoto kladivka si važte, to si můj tatínek donesl z italské fronty. Opomenout nesmíme ani vozové a kočárové biče z ručně strouhaného rákosu. Dlouhé bývají až 2 metry. Možná, že právě pod pokličku jejich výroby budeme mít šanci nahlédnout v době tradičních hodů ve Švábenicích 27. a 28. září.